potřebuju zavázat. Tak, počkejte. Uděláme mumiu. Jo, to bude luxusníka. Já vás vždycky úplně vidím, ale úplně vidíte? Počkejte. Píčo, mi to přišlo do oka. Píčo, teď jsem si drobila na to stylu, vole. Dáme si ještě zavek si to moknetí to, vole. Víš co, ty pízdo. Se rozmažou moje stíny, který jsem 3 minuty strašně dlouho a pracně dělala, vole. Nebo nedělala, smolila na té držce. Píčou z nás. Ono prší, honem rychle kapucu. Rychle kapucu. Já jsem cowboy! A vidím, jak si rozmazaně, vole, vy jste všichni nějací zhulení. Zakrejt poklop a jedem na tankodromu. A drž. Ono si hejtala kamera na vlasy. Jsi drsný. Nemůžu otevřít oko. Takový oko, vole. Pičo, ty vypadám jak Cezar, vole. Ježiš, já chci cigaretu. Tak já si tady ubalím, vole, cigárko. Píše, smrdí jak spalná Měla by si zavázat prst. Vypadám aspoň pičo. Mokne ti. Co? Mokne ti prst. Už ne. Fuj. No, mami? Ano, tati! Takže no. Ještě v parku, my jsme končili o 12:30. Ale na Bradu ho dám až tady. Jo, přijdu. Ona tam, já ještě čekám na Lenu. Ananas? A potom jdem k nám a on tam přidá i pospa. Co? Co? Ježi, no co? Čau. No to nedám, půjď, že budu poslím teda. Ty mě fakt nahráváš, to děláš. Ty koně! Podejte mi ženy parfém. Ženy! To máš prosím, že ne, jsem Podejte mi parfém a chci vonět. Pojď krásně. Ukaž, počkej, spíchnem reklamu na okřídlené papírky, ať to máš taky. A reklamu na sexy prdel. Co ty mě natáče, ty dilino růžová? Počkej. Jo! Vidíte to? Ne, já to nevidím, protože tam mám oko. Vidíte to? To je vložka! Čistá, abyste si nemysleli, že jsem čuník. Jo, jsem čistotné, ale nepapejte mě, prosím. Protože já jsem jediný, kdo dělá super reklamy. Takový masce. Nikdy, ale vůbec nikdy. Jasný? Vůbec nikdy nepoužije prostě tampony. A ty nemáš v sobě, vole! Vytáhni ho! Vyměň to tady za to! Dělej, máš ti mezi nohama. takovou. Protože když to vytáhneš, tak se nezarazíš do země. Když máš v sobě tampon, tak si se no... A máš ho zaražený až tady! Ale když si vemeš vložku, tak si můžeš vznášet, ona má takový křidílka, takový křidílka. A když to zapomeneš přilepit na kalhotky, ještě líp. Protože skočí z mrakodrapu a aby se zarazila do země jak s tamponem. Prostě ti dá křídla. Ty máš takový křídla. Čevorská. Tak. Počkej, tady je takový ten lepkavý papír, tak já si ho ať mě všichni vidíte. Píčo. To si děláš kozí. Ty používáš vložky? Ne. Komete mě. Já mám ti, sundejte nějaký kluk dá. Nic já velím. Čau. Podívejte, já vám to prostě ukážu, jo. Takhle
vložka. Takhle. Takhle. Nejdeš taky? Takhle vypadá vložka. A ty chcete, chcete vidět ty křidílka. Ty si ještě zapálí. Se to rozdělává. Tady. Já jdu na nádraží. Aha. Tady. A dívejte, to si dáte jako tak. A tak budete lítat, bude taková muška zlatá. Muška jenom zlatá. Příbram postříkaná, vole. Spermatem postříkaná. A víte, co je k tomu nejlepší? Nalejt na to víno a pít to přímo z toho. Já nechci... Ne, jak jsem to zpívala? A já mám rád svařené víno červené. Hej! Hej, Můžeme ani si to to nemůžu. A štěštíčku, brž! Padlo mi křídlo! Lítám jenom jedním, kurva, to je prdeli! A dívejte se, tak to dopadne, když budete nosit jakože takový ty. Tak takhle. Takhle a prostě normálně se vám to prostě tady tak jakože úplně roztuckuje. Už tam dávají jenom ubrousky! To jsou jenom ubrousky! Oni nás šidí a ženy, vidíte to? Ženy, vidíte to, co píšeme petici? To jsou ubrousky, ale do toho se můžu vysmrkat, pičo! Do toho se můžu vysmrkat! Podívej se! Kurva si nevlíkajte! Jo, dej se na ty ubrousky, to je jak utěrka do kuchyně, pičo. Taký bordel. To jsem neudělala já, že? Nebo ne. Já si to všecko poctivě schovávám do kapes. Ty oni do vložky dávají ubrousky. To je drsný, co? To si tam rovnou můžu na toaleťák, vole. A chodit, pičo, úplně, jo, víte, jaký mám luxusní vložky? A bylo, toaleťák, pičo, to je luxus, vole. To je takový komfort, pičo, 4hvězdičkovej, vole. Drsný. Jsme byli jednou úplně v prdeli někde. A tam prostě normálně, to byl 4hvězdičkový hotel a měli plíseň na zdi, jako. Fakt to prostě nekecám. A teď si dáme prostě reklamu na šprcky. Zelenej, tak to je drsný, vole. Ukaž to. Tak, natáhneme pěkně. Hej, bacharemi. Nazdar! No, to už tady Počkejte. bylo. No my ne. My ne, že už to tady bylo. Někdo to musel být Jak to mám vědět? já tam bude sbírat, abych vyštíchal, To nedám, pičo. Já mám moc velký klacek. To jsou chirurgické rukavice. Chcete někdo vyoperovat tlustý střeva? Hája! Co je? Co mě tak koumete? Přemýšlíte? Co vyroste z takové mladé žabky, bude mít třeba 20. Počkejte, já vám to všechno nahážu tam. Jestli neodejde od rodiny, dělat nikam jinam. Pěkně na mě počkejte. Takhle. No jistě. Dělám se jenom zepří. Žetři, to kliky klidně dělat můžete. No, tady toto jako pozbírejte. Tohle ten bude fakt hodnej. Víte, jak nás ženský šijou? Oni nám tam dávají normálně papírový kapesničky do těch vložek. To je v prdeli. Co dávají do tamponu? Vatu. Normální vatu, kterou si předtím někdo očistil, vole, šminky. To je v prdeli. To je fakt v prdeli. To je v prdeli. To je v prdeli. Já to je úplně normálně. Co? Víte někdo někde na diskotece nezná, No, kde je nejbližší diskotéka? Ovím! co by to udělal tak, že by se to bolelo, třeba bych nemohla vůbec chodit. Ježiš, to už jsem nezažila tak strašně dlouho, abych prostě nemohla chodit. To by nevadilo, jo? Kdyby to byl nějaký úplně spocený, oplznej, fousatý dědek. Třeba ví? Tak to radši, Říkám ne? dědek, vole. To radši budu lesbíčka. Holky, já si potřebuji Ale jo, výdat. a z něho by vonilo gořálka, vonilo by z něho chlast. Vonělo? No a chlast voní a cigarety. Úplně jako Cigara mi tabak. nevadijou, chlast se dá jak Já štát. se smím. Jak z něho netáhnete, ví, Režna. tak je to úplně v klidu. Ještě tak fakt to padlo. Tak jakože se podívám, kolik je, aby mi to ještě neujelo. Kde bydlíš? Takové debilovici úplně v prdeli, jako dvorce.
Upíčova se to jmenuje? Ne. Nejsou to u Berouna. No jistě. Není to ta osada, tam jsou ty 3 baráky, jak je tam benzínka nová. Teďka jak se jede, Ne, tak to jsou za nové Lipinou. dvorce, pak je Horní Loděnice, No. pak je Moravský Beroun, pak je Moravská Čabová, tak jsou Pak- dvorce No, a to je celomo! velký město, ne? Co? Ten město velký jak Ty, že Štrbek. tam je 2 miliony lidí, že váháš, čeče? Tam je největší mrakodrap na světě, ne? Tam je otáčecí hospoda, aby ti ožralci viděli na každou stranu, aby nezapomněli, kde je sever a jich, tak se otáčí. To je fakt. Ale to je pandu, ne? Tam je hospoda, aby věděli, Pantu, jak se to dělá? To bylo luxusní. To bylo luxusní, chápeš?